Udržovat s Ruskem lepší vztahy není na škodu, píše Kolost. Jako souhlasím, ale odsaď pocaď. Já si myslím, že vztahy s Ruskem mají být jako rovný s rovným. Když se Rusové zachovají jako čuráci, tak je potřeba dát jim vědět, že se zachovali jako čuráci. Nezavídat na tím oči. To je celý, prostě brát Rusko jako jakoukoliv jinou zemi. To je, to jsou prostě ideální vztahy s Ruskem za mě. Jaké by byly důsledky nákupu z Číny? Ptá si Gaminga. Nemluvím o malé účinnosti vakcíny, ale o politických důsledcích. No tak, v první řadě. E, co bych chtěl? No zhodně chtěli, abychom úplně vyštípali Tajvan, což je na hovno, protože s Tajvanem máme výbornou obchodní bilanci. Za druhé bych chtěli, abychom tolerovali prostě ty čínský stračky, které dělají vysvětě zejména v Africe, protože Čína prostě jde tvrdou kolonizaci v Africe. Jako jo, někdo by mohl říct, hele, Čína staví infrastrukturu, jo, v Africe, staví železnici. Staví silnice, staví domy. No jo, ale oni to tam staví tím, že to vlastní jo, všechny ty věci, takže v podstatě je to taková plíživá kolonizace v Africe. A co je nejdůležitější, jestli se nepletu, tak teďka Nizozemsko už oficiálně ak prohlásilo, a prohlásilo, oficiálně akceptuje, že Čína provádí genocidu ujgurské menšiny. Chtěli by, aby, chtěli by abychom tvrdili, že žádná genocida není. Což šp... to prdele yeah. je. Těch důkazů je strašně moc. Co by chtěli dál Číňani? No, chtěli by, abychom neomezovali čínský nákupy a investice v Čere, protože oni, oni by tady rádi to, co dělají v Africe. Rádi by skoupili kde co, rádi by ovládali. Taky by chtěli, abychom um, třeba, aby třeba Huawei stavili 5G -čko, nebo nějaká čínská firma, což je pochopitelně sebevražda, aby Čína tady stavila 5G sítě, protože do je to, je to nebezpečný navíc tak ne moc kvalitní. Co si budeme říkat? ono je sice hezký, že Huawei říká, že nespolupracuje s čínskými tajnýma službama, jenomže když Čína řekne, když čínská vláda řekne, hele Huawei, chceme tyhle ty informace z české infrastruktury, tak Huawei má dvě možnosti. Poslechnout, nebo její šéfové jdou do lágru. Jako v Číně není někdo, není nikdo v bezpečí. Vemte si, jak teďka zmizel ten nejbohatší Číňan, ten Jack Ma, nebo jak se jmenoval. Prostě v Číně Není žádná skupina nebo žádný člověk, který by byl chráněný před čínskou vládou. Leda. A to Leda podotýká Leda by emigroval a svoji firmu ovládal, ovládal ze zahraničí. To je jediná možnost. Co dál? Taky by mohli třeba i přes Zemana vyžadovat, aby dostal, aby se podíle na krucí a radované artikuly. Mohli by čá přes Zemana uh, vyžadovat, kdo aby... Kdo další dolar? Tady já! Eh, tak dobrá, eh, prosím. Kdo já chce? Chci. Oh. Ve čtvrtek jdu na očkování, tak schvál nějakou dostanu vakvínu D. Satanáši, děkuji za finanční příspěvek na zaklínačský důchod. Děkuji při velice. Hlavně, aby ti něco zbylo teďka v covidu, jo? Brzděte, přátelé, taky něco máte v naší covid situaci. Ale když na vagínu, jo? Ty jo, já, já už úplně... Já už úplně si představuju toho Miloše Zemana, jak někdy zase vystoupí v rádiu a řekne... Hm, moment. Víte, co je to vakcín? anglicky vagina. Já to úplně vidím, čet, já to úplně vidím, jo, já bych to, já jak jsem měkej, jak jsem úplně změklej, tak já bych... To znamená, mohl dělat. Já to úplně vidím, jak řekne něco takového, že ty bláho. Každopádně děkuju, děkuju za ten příspěvěček, kamaráde, ty jo. A jinak, uh, jo, k tomu Sputnikovi, jako... I lucky one, jako víš co, když jsi v ohrožení života, tak se ti trošičku posunou priority. <laughs> jako, hele, já rozhodně nejsem pro ruský člověk, to v žádném případě, jo, naopak jsem pro západní, uvažováním, protože, jako, ruská vláda, eh, no, to nechceš, to nechceš, jako, každá vláda, která omezuje svobodu slova, je uměretardovaná. retardovaná. Ona taky, jako, svoboda slova v Americe je na tom taky, jako, neúplně zdravě, co si budeme říkat, všichni víme. Ale ne tak jako v Rusku, pro boha. Jo, jenom prosím vás podotýkám, já nes, jako... Nebavme se o tématech jako rusofobie. Člověk pochopitelně jako odlišuje vládu a lidi. Jo, prostě... Nezažil jsem v životě, prostě potkal jsem v životě pár rusů úplně v pohodě lidi. Jo, prostě... To je potřeba odlišit, prostě vláda a lidi, jo. Proti rusům jako proti národu nemám absolutně nic. Prostě všechny špatné věci... dějin jsou prostě Čuráčí politici, O to jde. Uh, sputnik je skvělá věc, pokud máš volbu, jakou vakcínu staneš? Antivax mají, sputni mají Sputnik za přijatelnou, ostatní si normálně. A to je hrozně vtipný čet. -soliš, soli Soliš, nebo jak to čte? Kamaráde, to, je, to je hrozně vtipný, že Antivax lidi jim vadí všechny vakcíny kromě Sputnika. Prosím vás, je normální být na, nemůžu ne, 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 ne říct, že všichni Antivaxy, ale je normální na poli Antivaxerů. být pro Ruskej. Ah, já nevím. A já mám pocit, že naše, jako, když pokud se bavíme o, bavíme o, politických konspiracích, tak si myslím, že naše konspirační scéna je hodně jako pro Ruska. Což nevím, proč ale je to tak. Radované, za jaký národ se budeme vydávat v létě při cestách do zahraničí? No tak první věc, co se nabízí, je pochopitelně Polsko. Slováci do toho teďka taky věli, ale furt na to myslím líp jak my. No někdo se třeba může vydávat za, za Němce, já nevím. Já nechápu, proč nechci ten sputnik, když je to z Ruska. No tak ono, jako ono je prostě, jak říkám, za zásek v tom, že to, že to Rusko používá jako, sta jako formu státní propagandy. A taky je zásek prostě v tom, že to test že tam uh, že ta třetí fáze testování proběhla jako stylem, že se začaly očkovat lidi, že to testování bylo jako strašně rush, že to udělali strašně rychle, že Raša udělala rush to testování. To byl ten, to je ten problém s tím ze ze ze, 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 sputnikem V. Ale jako už na to vycházejí nějaký studie a právě je to v pohodě. Jako. Myslím si, že z čistě praktického hlediska, pokud se to ještě testne u nás, tak bych neviděl problém.